okolí obce Štěpánkovice se mění ráz krajiny, a to díky nadšeným občanům. Dneska máme akci se společností Sázíme stromy. Jsme si připravili výsadbu 50 stromů. Navzdory nevlídnému větrnému dni se dobrovolníci pustili do práce. Výběr stromových druhů byl cílený a svůj přírodní nový domov zde našli tyto odrůdy. Je to kombinace jabloní, slivoní, třešní a jeřáb ptačí. A ještě jsou to různé odrůdy, takže bude to dozdrávat postupně, různé chutě, tak to bude takový jako zobání při letních procházkách a podzimních. Každý strom byl opatřen dřevěnou vzpěrou. Následovalo zajištění ošetření pletivem proti znehodnocení zvěří. Vzhledem k tomu, jaké máme počasí a jak je venku teďka, tak já děkuju všem, kteří přišli, protože to počasí nám zrovna dneska nepřeje, ale já musím poděkuju ještě jednou, opravdu děkuju, že jste přišli a že uděláte něco pro tu přírodu a že uděláme něco vlastně my sami něco pro sebe. Akce proběhla ve spolupráci s dlouhodobě plošně působící organizací. S výsadbou nám tady pomáhá organizace Sazíme stromy, kteří už tady organizují čtvrtou výsadbu za poslední 3 roky. No, postarali jsme se tady o to, že tady máme stan, máme tady občerstvení, džusíky, něco na zahřátí, prostě tak, aby se ti lidi aspoň něco z toho užili. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.